Dvojdvojí. Přišli jsme se zeptat jednoho z našich pilotů, zdali pije naši vodu z vratku. Dobrý den, prosím vás, máte strach? Ne, nemám. Pijete naši vodu z vratku? Samozřejmě. Báječný. Tak jsem se stavil u dalšího pilota a zeptal jsem se ho na běžnou otázku. Prosím vás, pane, máte strach? To se ptáš mě? Ano. No mám. A pijete naši vodu z vratku? No, piju, ale tady vám, nebo to nepomáhá. Děkuji. Tak máme tady dalšího našeho známého pilota, půjdeme se ho také zeptat. Dobrý den. Bojíte se? Samozřejmě. Nevadí, nicméně pijete naši vodu z vratku? Samozřejmě. Již léta. Podívejte se, co to se mnou udělalo. Děkuji. Tak jsme se stavili u dalšího našeho pilota, zeptáme se na naše otázky. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, máte strach? No, jak strach, jak myslíte strach? No máte strach? No, trošku, no o co jde, prosím vás. No a pijete vodu z vratku, koukám, máte jednu. No, lásko, kdo to je, ne... můžeš mi laskavě říct? Ale nic, to je ten tvůj, tak prosím tě za to šok. Cože? Kurva, co?